24.10.2016 jsem jel na trénink. Byl to obyčejný trénink. Když jsem skočil na led, nevypadalo to, že by se mělo něco stát, ale stalo se. Zrovna jsem doháněl o 20 cm většího kluka. Když jsem natáhnul pravou nohu, ucítil jsem, jako kdyby mi tím projel nůž. Svedl jsem se na zem. Svíjel jsem se v ukrutných bolestech. Když jsem to řekl trenérovi, že nemůžu pohnout nohou, zavolal záchranku. Když jsme přijeli do nemocnice, podíval jsem se na hodiny a bylo zrovna 21:21. Vzali mě zrovna na pohotovost a pro mě vzali na rentgen. Tam zjistili, že 14 dní musím ležet a 1 měsíc si už nezahraju hokej. Řekl mi, že sval vytrhl kus kosti. Většina lidí potom s tím skončila, ale já ne. Já to beru jako zkoušku, co vydrží. Ale já se od ostatních lidí liším víc. A to mou minulostí. I když jsem se narodil malý. I když mě strakovnice pořád podkopávali. I když se mi smáli. Nevzdal jsem to. A nikdy to nevzdám. A já jedu dál. Nic není ztraceno. Když je naděje a vůle pokračovat vpřed.